Čo ľudia, som Kastrík, tam vás u nového videa a dneska tady máme opäť sestrih z víkendovky. Teďkon vychází trošičku pozdejšia to z toho dôvodu, že mi byl počítač, musel som ho reinstalovať a už sa točím po druhý tejto video, takže ja dúfam, že vám řeknu úplne to samé, čo som řekl v tom prvním videu. Změny v týmu, co vy možná nevíte, tak je tady Footbirthday, Van Dijk, Footbirthday, Cancelo, Footbirthday, Maximin asi novej a Eusebio místo R9, na to si myslím, že sú jediné novinky, o ktorých nevíte. Jak môžete vidieť za vodou, mám skoro 27-3. A měli jsme 18-2, hnedka první zápas přijde prohra, co uvidíte, a pak už jenom budeme vyhrávat, takže byl to docela solidní klač. Těžký na psychiku, protože z 15 jsem udělal 18-3, ale jdem se na to mrknout, nebudu nic okecávat. Taktiky zůstaly stejný jako minulý týden, takže kdo se vás zajímají taktiky, tak si běžte mrknout na minulý sestřih z víkendovky, tam ty taktiky ukazuju. A kdybyste ho nenašli, tak běžte na Twitch, napište vykřičení taktiky a oni vám tam vyjedou. Takže takhle. Tak jo, první tým proti nám. Basic Mbappé, Basic Cristiano Ronaldo, Basic Lenglet, Basic Varane, Basic Ter Stegen, to je peklo. Baby Guardiola, borci, jak mě tady ten tým trápil. Můžeme vidět hnedka 17. minuta, jediná akce zápasu, nebo jediná golová akce zápasu. Kylian Mbappé dává na 1-0 a to bude všechno. Prostě tady ten zápas jsme prohráli, bohužel 1-0, nedá se svítit. Máme tak skóre 18-3 a jdeme na další meč, kde proti nám přišel Footbirthday Pogba, Prime Pele, Scream Firmino, Christmas Rashford, Shapeshifter Lukas. Jako zajímavý týmeček, ale tady 8. minuta, San Maximin nahrává Neymarovi, Neymar vrací Maximinovi, ten našel Mbappého, Mbappé udělal heel to heel a levačku posílá na zadní tyč a posílá nás do vedení 1-0, hnedka v 9. minutě hodně důležitý gól. Eusebio, Kylian Mbappé, střel levečku opět na zadní tyč, 2. minuta, vedeme 2-0 a vypadá to, že bude rage quit. Je to tak, skóre teda, no, od 19-3 a proti nám je Footbirthday Mbappé, Footbirthday Bakayoko, Moments, no Team of the Week Moments, Son. No prostě viděl jsem ten tým, já než bych se vyžvejknul, tak prostě to vytrvalo strašně dlouho. Kylian Mbappé, 20. minuta utkání, heel to heel, na Maximin do tyče a De Jong dokázal dorazit do prázdný brány levačkou. Důležitý gol, 21. minuta, vedeme 1-0, bylo to, tak viděl jsem, že prostě všechno musím vyhrát, no. Kylian Mbappé našel výborně Eusebio a Eusebio dává na 2-1, já jsem tady neukázal jeden gol, za to se moc omlouvám, že jsem ho neukázal v tom střihu. Ovšem Kylian Mbappé tady dává na 3-1 a tady myslím přijde rage quit, je to tak, asi přišel rage quit, bych řekl, když jsem tam nechal tu pauzu. Další zápas, 20-3, Messi, Kanté, Roberto Carlos, David Luiz, Luis Felipe, Hadji Balak tam byl. 14. minuta, 15. minuta, Mbappé, De Jong, dává další gól, vedeme 1-0. Ten De Jong tady výkonovku byl opravdu hodně důležitý, protože do ofenzivy hrál fakt dobře. Teď se mi to tam nějak seklo. Kylian Mbappé, 2-0, levačkou a tady opět De Jong vybavil balón, Sissoko, Eusebio na levačku, 3-0, čtvrtá, sedmá. Pauzička a další rage quit, skoro 21-3, zatím si to pamatuju, to je hodně důležité, že si to zatím pamatuju. Rodrigo, Baby Guardiola opět. Nepříjemný tým, ten Rodrigo fakt umí zahrát, což nám předvede hnedka v tomhle zápase. Protože ta jeho pětková slabá noha, to je velice nepříjemný, jsem zjistil, to je velice nepříjemný. 45. minuta utkání, Kylian Mbappé, na zadní tyč, vedeme 1-0. Opravdu úžasná karta ten Mbappé, když jste neviděli testování, tak se na to mrkněte, protože je fakt top, úžasný. Sissoko, Eusebio, Kylian Mbappé, 2-0, 50. minuta utkání, pěkný golík a tady opět Mbappé, to předvede. De Jong, Kylian Mbappé, Van der Sar ani neskočil, docela toho podělalo, no, to týpka, že ten Van der Sar neskočil, ale mě to nevadilo v tu chvíli, 3-0 a tady Frenkie de Jong. Další gól? Franky? Ano, je to tak, Franky de Jong dává další gól, dává už čtvrtý gól, nebo teda dává třetí gól už tady tom sestřihu. Tady Neymar se tam nějak prosmíknul, ani nechápu teďka, jak to tam udělal. A vymedl šibenic takovou, ani ne prudkou střelou, ale tady Rodrigo si dává balon na levačku a dává gól 4-2 z našeho pohledu. 8-3, tady to ztratit, to už by bylo fakt, to by bylo jako,
normálne to by bolo trestný tajto vedení stratiť. Ale Rodrigo, ktorý zbavil Cancela, skočil sa mu na špek takzvane a dáva na 4-3. Naše to keď skončilo a už som sa stratil ve skóre, neviem aký máme a proti nám je Baby Chulit, Prime Butragueño, ale nepříjemná superská dvojice, Hernández a pan Boateng. Ten Boateng, ten je proste, to je nepříjemný, ja s tým Hernándezem, to si pamatuju i Basic, jak mi vadil, takže to, bolo, to je opravdu hodně nepříjemný. Když si Soko našel Neymar, Neymar dává gol z offsideu a proč to sem dávám, protože už si je byl tady vystihl rozehrávku a dává důležitý gol na začátku, každý gol na začátku je důležitý. A dal tak na 1-0, tady Maximin zvyšuje v 7 minutě už na 2-0, pěkná střela od Maximina. Budeme pokračovat, nebudeme pokračovat, nebudeme pokračovat. Další rage quit a proti nám Prime Vieira, Prime Balak, střední Vieira, Basic Rashford, James. Nevím, co od toho očekávat, nevěděl jsem. Chicken Flow FC, se jmenuje týpek. Uvidíme, jak se tady spovedeme. 10. minuta utkání, Neymar, Heel to Heel, Rio Ferdinand, De Jong, Van Dijk, postrčil balón na Mbappého a ten dává na 1-0 levačku, výborně. Tady nám opět nahrál golman, koukám. Ale už se byl, jak se s tím popasoval, výborně, dal na 2-0 a další rage quit. A tady ten zápas, borci, ten si zapamatujte. Střední kraj, prime moment schulit, Zambrota se tam svične s tím Ramosem, Blank, nepříjemný týmeček, určitě nepříjemný týmeček, hlavně ten prime moment schulit, co tam dělá jako prime moment schulit, to se mi vůbec nelíbí. Neymar, Ferdinand, ballrolek od Ferdinanda, Van Dijk, práce dvou stoperů, Mbappé, výborně se otočil a jdeme do vedení 1-0. Teďkom přijde takovej nepříjemný gol soupeře, tady Lukas nahraje Blankovi, Blank nahraje na Beniedra, tady už jsem to mohl vzít, tady jsem to mohl znova vzít, bohužel se tak nepovedlo a je to 1-1. Hodně nepříjemný. Tady Krajf nahrává Lukasovi, já jsem udělal chybu, že jsem tam předtím vyběhl se Sandrem a Krajf dává do prázdný na 2-1. Tady už mám všechno v útoku, jak můžete vidět, mám tady neustálý nátlak, prostě pořád všichni dopředu, protože tady už to bylo hodně důležitý, protože v tomhle zápase mě to hodně trápilo, tady jako soupeř, až uvidíte na konci ty statistiky, tak to bylo opravdu hodně nepříjemný. De Jong ještě nahrává Neymarovi, to se nepovedlo a De Jong s odrazem, s hodně šťastným odrazem dává na 2-2 další gol Frankieho De Jonga a my můžeme jít na penalty. Ryan Kent začíná penalty, proměňuje. Kdo půjde proti nám? Angel Di Maria. Co s tím udělá Van der Sar? Van der Sar chytá nohama, výborně. Daniel James. Dobrý, dává klid na naše kopačky. Lozano. Van der Sar opět chytá, výborně. Teďkon Frankie de Jong. Už teď vím, já už vím, jak tady ta penalt dopadne a byla to chyba, no, byla to chyba. Tady týpek nás přečetl, koukněte se, jak tam šel a jenom pohodě Jašin, ten Jašin, co předvedl tady ten zápas, to byl neskutečný čepičkář, jak mě vychytával, to bylo fakt nechutný až. Ryan Kent, 2-1 z našeho pohledu a Kylian Mbappé může přidat klid na naše kopačky, bohužel tak neudělal a Johan Cruyff může srovnat ten penaltový rozstřel a taky tak činí. Je to teda 2-2 a my jdeme na pátou penaltu, kterou já kopu s Neymarem, mám tady Neymara. To jako, když jsem to kopnul, než jsem on se dozabil, tak mám skončila víkendovka, ale opravdu kopat s Neymarem, ještě k tomu jako pátý, to je opravdu hodně nepříjemný, protože ten jeho rozeběh, jak je dlouhý, to je fakt hodně nepříjemný. Ale Neymar poslal ještě na druhou stranu a teď on to bylo na Van der Sarovi. Jak se ukáže. A Van der Sar se ukázal super, protože tady tu penaltu chytil, tady můžete vidět statistiky. 13-3 na středu, 11-2 na bránu. Nepříjemný zápas tady to byl, jsem rád, že jsme ho zvládli také na penalty. Další tým proti nám, střední Vieira, Prime SCN, Food Birthday Hazard, Food Birthday Bale, Player of the Month, Neymar, zase jo, hodně pěkný týmeček, hodně pěkný týmeček určitě. Sissoko, De Jong, Maximin, De Jong, Eusebio, pěkně se uvolnil a dává na 2-1, výborně, výborná střela od Eusebia. Sice ke konci pak Eusebio bude dohrávat už na krajním kamku, protože na tom hrotu bude štvát, ale teďkon zpětně hrál, jako asi hrál pěkně. Neymar tady už na středním kamku, ano, tak můžeme vidět Eusebia, že už je na pravém kamku a tak tam i zůstal do konce víkendovky snad. To je poslední zápas, ano, to je poslední zápas. Football Day Mbappé, Team of the Group Stage Messi.
Shapeshifter Mandy, Prime Essien. Bál jsem se, nevím, já jsem co toho čekat, ten Mbappé, co tam předvede proti nám, když mi co dělal ten můj. Ale naštěstí líp začal ten můj Mbappé, kdy mu tady ráno z první středu zblokoval, ale na druhou už byli všichni krátký, protože to byla prudká střela ještě k tomu votičku. Tady 20. utkání Neymar, ze středního kamka výborně, dává na 2-0. Eusebio, Maximin, dragback na levačku a Maximin se nemýlil, výborně 3-0. A máme tady rage quit, doufám. Jo, máme tady rage quit, můžeme vidět Elita 1. To se jenom výher, no, bylo to hodně těžký, bylo to těžký hlavně na psychiku, protože z 15 mám udělat těch 18, jak už jsem říkal, to bylo fakt hodně nepříjemné. Naštěstí jsem to dokázal hodit na 27-3, což jsem rád. A to je asi všechno, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak určitě budu moc rád za like. Kdo nemáte odběr, budu moc rád za odběr, v popisku máte důležitý odkazy na Twitch, Instagram, Facebook, jak se tam mrkněte, začněte sledovat, určitě budu moc rád. Díky, že jste koukli, napište mi do komentářů, jak dopadla vaše víkendovka, mějte se krásně, borci, a čus.